stranu. Pojď pěkně jdeš. Pojď proti cu. Přes rameno stoď. Pěkně a rozeběhni to. Pojď. Pěkně jdeš. Cukne. Pojď, raptíky, pojď, tlač to, pěkně jdeš, pojď, pěkně jdeš, krásně, cukne, tak pojď, 10 metrů, pojď, šlápej, pěkně šlápej, pojď, 5 metrů, pojď, krásně jdeš, metr, pojď, a polož. Oběhni kužel. Obě protnice. Tak, po poběhni. Pěkně jdeš. Druhou. Protnice do bedny, pojď. Pěkně jdeš. Tak a nemotat, pojď. Jdu v rukách, pěkný základ. Pěkně jdeš. Krásný základ, pojď. Takže na startu máme Kristýnu Pospíšilovou z SDH Jeseník. Je to taky naše domů. Krásně jdeš. Pojď a před nohu. Pojď. Nemusí to být pěkný. Pojď. Jen ať to je smutaný. Pojď. Pěkně jdeš. Krása. Tak, do bedny. Dobré. Druhou, zase krásný základ. Pěkně jdeš, vytíkej se u toho, pojď, ještě 2 metry si popolotej. Pojď, nás to nemusí být pěkný, motej, pojď. Takže, super, pěkně, jedeš. Motej to, krása, dobré. Do bedny. A přihoď to tam. Kladivo. A do spod, pojď ještě dvakrát. Pojď a naposledy, pojď bokom to, ještě jednou, pojď. A do trolenku postav to tam. Pojď. 2 metry, pojď. Metr, pojď. Noj za čáru. Tak, polož. Tak. A rozeběhni to. Pojď, to dáš. Pěkně, pojď. Pojď, a nohu tam hoď. Dobré, jsi tam. Krása. Pěkně, pojď, a do tunelu. Pojď, Kristý, pojď, okolo tu kuželu a znovu do tunelu, pojď, krásně jdeš, pojď, dolů, krásně jdeš, pojď, tak, jsi venku, popoběhni, pojď, krásně jdeš, a každou už prošli, dolů, a každou už prošli, pěkně jdeš, každou, krása. Otvírej už.
Tak a nahoru a zase za každou. Pojď. Ještě dvě, ještě jednou a jsi tam. A tahej. Pojď, dlouhé tahy, dlouhé tahy. Chceme točit kolesky. Makej, makej. A hoď to, jsi na podlášku. Super. A dolů. Dvaninu vyhrávky. Kajžou, pěkně dech. Pozor, rýkač. Dobré, a pojď, kajžou. Pěkně dech. Do cíle je to Kristýna Pospíš.